jak způsobit, abychom vzdělávání brali jako nejdůležitější investici do budoucnosti. Ve školách budeme vytvářet příležitosti pro to, aby děti se vlastně spolu podílely na tom, co se ve škole děje a co se oni učí. Tak dle mého názoru budeme vlastně vytvářet základ společnosti, která je angažovaná. Já vidím takovou osobní výzvu v tom nedostatku intenzivního systémového vzdělávání v té náročné disciplíně, které my říkáme pedagogický leadership. Tedy v tom umění, jak udržovat výuku všech dětí v centru veškerého rozhodování ve škole. Pokud učitelé a ředitelé nepřijmou tu věc, že musí změnit své myšlení, že musí vystoupit ze své komfortní zóny, tak nic fungovat nebude. Právě strategie hovoří o změně obsahu vzdělávání jako jednom z podstatných cílů té proměny a to má být zaměřeno na kritické myšlení, mediální gramotnost a všechny věci, kompetence, o kterých se tady bavíme a má být nahrazeno to prosté memorování. Takové to uf, tak to mám za sebou a teď půjdu do práce. A jenom si musíme říct, že lidi, kteří dneska udělají to uf, si musí připustit, že takovéhle uf si budou dělat ještě 5x až 10x, jako do té doby, než dojdou jako do důchodu. Jak dobře jsou lidé vzdělaní, jak schopně jsou zapojeni do toho produkčního procesu, a to je úplně zásadní věc. Ten lidský kapitál je to nejdůležitější. Snažíme vybudovat nějakou železniční trať, která nás někam doveze, tak jednou z těch zastávek je opravdu moderní úřad práce, kam budou lidé chodit si pro profesionální službu. My o problémech umíme skvěle mluvit, umíme velmi přesně pojmenovat, ale když se od nás očekává, že budeme řešit, tak raději ukazujeme prstem na někoho, kdo by to měl vyřešit za nás. Studenty učíme myslet a učíme studenty umět se učit. Myslet znamená myslet kriticky, informaticky, logicky. Umět se učit neznamená našprtat se na písemku nebo na maturitu, ale naučit se nové věci na základě dosažených dovedností a znalostí. Staňte se Moonshotery, zaregistrujte se a nechte se od nás vystřelit na měsíc.